Dobrý den, Znělka odstartovala Express města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. S novým semestrem se pro studenty Univerzity Hradec Králové uskutečnila oblíbená výstava JobStart. Jejím prostřednictvím zaměstnavatelé z nejrůznějších oborů nabízejí možné uplatnění při studiu. Nabízet práci přijelo z celého Česka do Hradce Králové více než 20 zaměstnavatelů. My jako nezisková organizace Czechitas se primárně soustředíme na to, abychom vzdělávali ženy do IT. Nicméně, tento prostor je otevřen komukoliv. Já uplatnění našel a určitě to stojí za to, obejít každý stánek, zeptat se, protože takhle jedině získáte kontakty. Myslím si, že zatím dobrý, ale není tu moc věcí jako na peďák. Určitě je to zajímavý vyslechnutí a každému bych doporučil, ať se staví příští rok. Podzimní JobStart byl speciálně zaměřený na brigády a stáže. Podle organizátorky akce jeví o brigády při studiu studenti velký zájem. A je to tradiční aktivita, kde se propojují studenti a zaměstnavatelé a vlastně to je na tom nejvíce. To, že se potkají osobně, že si můžou promluvit, že si vysvětlí, co kdo chce, co je komu přínosem. Příští náborový veletrh a možnost navázat se studenty jakožto budoucími spolupracovníky své firmy bude 18. dubna příštího roku. Patrik Andrejsek, Televize V1. Více než 500 stromů vysadí během října a listopadu pracovníci technických služeb Hradec Králové. Převažují mezi nimi listnáče, konkrétně pak javory, lípy a třešně. Nové dřeviny povětšinou nahradí ty, které musely být vykáceny kvůli špatnému zdravotnímu stavu. Už na jaře technické služby zasadily 91 kousků. Sečteno potrženo za rok 2022 to je v Hradci 605 nových stromů. Výročí založení samostatného československého státu je příležitostí k oceňování významných osobností. Využili ji i Hradec Králové. Město v sále Filharmonie vyzdvihlo osobnosti z oblasti vědy, kultury a sportu. Ocenění získaly 3 osobnosti a 1 instituce. Já jsem hrozně rád, že v našem městě není problém najít významné osobnosti, které si zasluhují toto hradecké ocenění. Za celoživotní práci byl in memoriam oceněn farmakolog Jaroslav Květina, který je považován za zakladatele klinické farmacie v Československu. Otec založil farmaceutickou fakultu v Hradci Králové a byl vlastně člověkem, pro kterého jeho profese byla životní vášní a dokázal toho skutečně mnoho na, řekněme, poli českém, evropském a mnohdy i světovém. Dalším oceněným in memoriam byl astronom Martin Lehký, po němž byla za jeho zásluhy Mezinárodní astronomickou unii pojmenována planetka 14550 Lehký. Za péči o lesní porosty a vodní plochy dostala vyznamenání instituce Městské lesy Hradec Králové, která tvoří rekreační zázemí pro obyvatele města. Pro hradečáky se snažíme vytvořit síť cest, Hradec je město kolařů a k tomu vlastně připadá i nějaká vlastně další aktivita, což je rytířské hradiště, pohádkové stezky a nebo i inline bruslařský okruh, který vede lesem a je unikátní tady v republice. Medaili za sport dostal vodní slalomář Vojtěch Heger, vítěz letošního světového poháru. Pro Východočeskou televizi Nikola Dostálková. Více se nám do prvního listopadového dílu nevešlo. Těším se na viděnou zase příští týden.